Hezký den, vítejte na Mobilmány. Máme pro vás ukázku dalšího nového modelu, který se začíná v těchto dnech prodávat na českém trhu. Je to Samsung Galaxy S4 Mini. Jak už jsme byli svědky u první generace takto odvozeného mini modelu od vlajkové lodi u Galaxy S3, tak ani tento telefon není vyloženě doslova zmenšený, S4 se vším všudy, ta výbava je o trochu nižší, na druhou stranu ten poměr výbavy, velikosti a řekněme i ceny, i když cena je zatím trošku vyšší, k tomu se dostaneme, tak je zvolen tak, aby Galaxy S4 byla rozhodně masovější záležitostí, aby to byl telefon pro ty, kteří nechtějí dát úplně moc peněz za nejlépe vybavený přístroj na trhu, ale kteří na druhou stranu chtějí o telefonu dobrou výbavu, takže... Pojďme se na něj podívat, jak vypadá 4,3 desetiny palce, tak je velká úhlopříčka displeje, to znamená, že v dnešní době tento telefon už patří rozhodně k těm kompaktnějším, vidíte, že do ruky padne zcela bez problémů i to ovládání v opačných rozích, než držím ten telefon, takže je možné jednou rukou. Co se týče zpracování, tak samozřejmě designová inspirace modelem Galaxy S4 je nepopiratelná, vidíte to na tvarech, na provedení těch boků, které jsou pokovené, Vidíte to i na jednom oválném tlačítku home mechanickém. Dva senzory v tuto chvíli vidět nejsou. No a ta záda jsou vyvedena z takového perleťového. V takovém perletovém provedení, jinak je to samozřejmě plast, ale nicméně ani ta perlet nám tady úplně nezabraňuje tomu, aby se usazovaly a ulpívali na tomto telefonu otisky. Takže designově jistě zajímavé. Co se týče té praktické stránky, tak možná by to chtělo ještě nějak jinak upravit. Vidíte, že nám to tady pěkně interferuje na tu kameru, jak je tam to drobné tečkování. Kvalita zpracování ovšem na výborné úrovni, telefon nijak zásadně nevrže, pokud ho tedy nekroutím úplně moc a tak to zpracování je pochopitelně špičkové, ačkoliv vlastně mobil se dá uživatelsky rozebrat, to si můžeme ukázat hned v tento okamžik, jen co najdu výřez pro nehet tady v tomto rohu, takže vidíte, že ten kryt je opravdu plastový, docela i tenký, hodně ohebný, ale takovým tím stylem, že nemusíte mít obavu, aby se zlomil, tak to pod podobně jsou vyvedeny i kryty jiných modelů Samsungu. Výjímatelná baterie taky se jistě hodí, když telefon třeba nějak zatuhne, tak abyste snadněji dosáhli restartu. Baterie, která má v tomto případě kapacitu 1900 mAh, takže je to, řekněme, jedna z těch lepších hodnot, co se týče telefonu podobné úhlopříčky. Vidíte, že konektory, pardon, že vidíte, že sloty jsou usazeny přímo na té základové desce, takže žádné obtížné spaní SIM kareta paměťových karet z boku, dává se to pěkně takto na dno, mikro SIM kasem a mikro SD paměťová karta do tohoto místa v sousedství. Můžete jí rozšířit vnitřní paměť telefonu, která činí 8 GB. Tady je hlasitý reproduktor, je tedy jenom jeden. No a zde máme objektiv 8-megapixlového fotáku, který umí je automaticky ostřit a nahrávat full HD video. Já telefon zatím zaklapnu a připravím ke startu. Ještě než nám nastartuje, tak se pojďme podívat po ostatních prvcích z vnější strany. Máme zde kolebku hlasitosti na levém boku a zamykací uspávací tlačítko. Na pravém chybí zde spoušť foťáku, to už je takovou tradicí u Samsungu. Máme zde mikrofonek, na spodní straně taky mikro USB konektor pro připojení nabíječky a kabelu datového. Na vrchní straně 3,5 mm konektor na sluchátka, sekundární odšumovací mikrofon a tady tahle ta tečka, to je e, infraport, který už je přítomen samozřejmě i v Galaxy S4C, zde bude mít úplně stejnou funkci, bude tedy převážně ovládat ostatní domácí spotřebiče. No a ještě, abychom nezapomněli na tu přední stranu, která je taky velmi důležitá, tady už vidíme, jak nám startuje systémové označení GT i9195, tak abychom tedy nezapomněli mechanické tlačítko, o tom už jsme mluvili, zde jsou dva dotykové senzory pro ovládání operačního systému Android. No a tady ve vrchní části telefonní sluchátko, je zde i sekundární kamera a proximity senzor, senzor na úpravu jasu. Co se týče těch čidel, tak S4 Mini jich nemá tolik jako velká S4, to znamená, že nebude moci třeba úplně ve všech aplikacích používat všechny funkce, tak jako u S4 mám teď na mysli zejména aplikaci S Health, která využívá spoustu těch čidel, třeba i na zjišťování teploty a tak podobně. Každopádně některá čidla tedy osazená jsou a i Některé aplikace, které už známe z Galaxy S4, tak se sem dostali. Nejdříve se podíváme na prostředí, vidíte, že je to opět klasický Android s nastavbou TouchWiz od Samsungu. Poslední verze obého, to znamená jak Androidu, je to 4.2. 4.2.2 konkrétně, tak i ta nadstavba TouchWiz už je v té poslední generaci, která například tady tu hlavní nabídku nastavení rozčlenuje takto na čtyři karty, podle toho se to dá docela dobře poznat. V notifikační roletě vidíme i přepínače, máme zde i možnost nastavit si, které budeme mít v té liště, které bude už snadno dostupné. Tady je několik karet, na které umístíte widgety a zůstává zachována samozřejmě i hlavní nabídka s možností vytváření podsložek, případně i skrývání ikon aplikací, které nepotřebujete. Abych se zastavil u těch aplikací, které tedy jsou i na S4, tak vidíte, že je to třeba ta aplikace Watch On, která slouží právě k ovládání, dálkovému ovládání těch spotřebičů pomocí infraportu, přebarvené ikonky Samsung Hubu, který už združuje vlastně všechny ty původní readers, music a game hub. Máme zde i Samsung Link na bezdrátovou komunikaci více zařízení. S překladač, ten samozřejmě je v jakousi variací na Google Translator, ale neumí česky, takže pro nás zatím náš tak podstatná aplikace Group Play hromadné přehrávání obsahu na více telefonech, už tedy můžeme kombinovat třeba i Galaxy S4 velkou a malou pro tuto funkci. No a některé další funkce, které se přesunuli i z Galaxy S4 velké, ty potom najdeme ve fotoaparátu. Abych se ještě zastavil u výkonu, vidíte, že to prostředí zatím je tedy úplně čisté, protože telefon je vybalený z krabice, takže není v něm nic navíc instalováno, že v tomto stavu tedy prostředí je plynulé, žádný problém zde nenastává. Co se týče výkonu, tak obsažen je dvojádrový procesor Krait v chipsetu Qualcomm MSM8930, to je jeden z těch novějších chipsetů vyrobený 28 nanometrovou technologií, tak toho procesoru maximální je 1,7 GHz. No a co se týče paměti RAM, to je velmi příjemná hodnota, respektive příjemné zjištění, protože v tomto telefonu se nachází 1,5 GB, je to tedy 1,32 využitelných. A v tomto okamžiku, kdy nemáme promazáno, tak to bylo 660, teď je to nějakých 440 MB obsazených. Tolik zabírá tedy pro své procesy samotný systém, respektive prostředí TouchWiz a vy mu máte v tomto okamžik téměř další 1 GB pro chod vlastních aplikací. Takže za toto Samsung určitě chválíme, to je jedna z podstatných výhod proti telefonům, které jsou podobně vybaveny, ale tolik paměti nemají. No a ještě bychom se měli zastavit u displeje, který je v tomto případě opět super AMOLED. Vidíte, že ty barvy docela na nás září. Ještě se podíváme do nastavení, jak můžeme upravovat vlastně i ten kontrast, protože to je samozřejmě velmi příjemné, když si potom můžeme zvolit, jak moc saturované ty barvy budou. Vidíte, že když dám dynamicky, tak ta červená je nejostřejší. Potom to tady klesá až na videoklip, který už má ty barvy docela, řekněme, takové jemné a nesaturované. No a nebo můžete zvolit takovouto automatickou optimalizaci, kdy ten telefon za vás právě na základě i těch čidel vyhodnocuje, v jakém prostředí, v jakém osvětlení se nacházíte, dokáže nejenom regulovat tedy intenzitu podsvícení, ale i regulovat RGB spektrum a jakési podání těch barev. Takže tohle je další věc tohoto displeje, jinak je to tedy, jak už jsem říkal, Super AMOLED Pentile mřížka, ale na tomto rozlišení, které je v případě Galaxy S4 Mini 540 na 960 bodů, tak Nemáte prakticky šanci vidět jednotlivé pixely, samozřejmě kdybyste se snažili, tak třeba v popiscích těch jednotlivých ikon tam možná nějaký občas ten bot uvidíte, ale jinak displej je velmi povedený, takže k, něm, k němu nejsou žádné výhrady. Co se týče konektivity, tak u tohoto modelu prakticky plná konektivita, nechybí GPS, Wi-Fi, Bluetooth ve verzi 4, je tam i NFC a na českém trhu se prodává Samsung Galaxy S4 Mini v provedení LTE. Takže i když ho třeba zatím ještě všichni nevyužijeme, tuto technologii sítěvou, tak tento telefon připraven je a v okamžiku, kdy třeba operátoři potom, pojdeme tomu, aukci frekvencí spustí ve větším, ve větším míře LTE sítě, tak budeme moci tento telefon taky používat. Co se týče příslušenství, tak přichází ku podivu v bílé barvě, což je samozřejmě druhá barevná varianta Galaxy S4 Mini. My zde máme tu šedou, řekněme, nebo šedomodrou s tou texturou. Existuje samozřejmě i provedení v bílé, ty barvy se odvozovaly od S4 -ky. a příslušenství v tomto případě tady máme bílé, taková to malá kompaktní nabíječka, bílý micro USB, USB a taky tato špuntová sluchátka, která, jak už jsme si ověřili u jiných modelů, tak hrají eh, velmi slušně. Eh, pojďme ještě dělat krátké porovnání velikosti, protože jsme přece jenom říkali, že S4 je vzorem pro S4 Mini, takže o tolik, nebo chcete-li o tak málo, jenom je zmenšená S4 Mini. Eh, tohle je pětipalcová úhlopříčka, tohle je úhlopříčka 4,3. Eh, jinak, eh, co se týče tloušťky, tak ta zařízení jsou víceméně podobná, o nějaký ten půl milimetr se to liší. Co se týče potom hmotnosti, tak S4 Mini je překvapivě lehký telefon, jenom 107 gramů, velmi, velmi lehký a velmi příjemně sedí tedy v ruce. No a jinak designová inspirace, ta je asi tedy patrná úplně nejvíce, opravdu, jako bychom to pouze zmenšili. Možná to tlačítko má trošku jiný tvar, ale jinak i ty boky prakticky velmi, velmi podobné. Takže tak to vypadá Samsung Galaxy S4 Mini na první vyzkoušení, Velmi sympatický smartphone, který by neměl mít problém ani s nějakými náročnějšími aplikacemi, protože výkonu na to má, co možná může být překážkou, alespoň z počátku k pořízení. Docela vysoká pořizovací cena, My, když ten telefon byl představen až, ještě nebylo uvedeno, kolik bude stát, tak jsme odhadovali, že se ta cena bude pohybovat někde kolem 9-10 tisíc. Bohužel Samsung nasadil cenu, protože si je vědom, že S4 je už jakýsi pojem, takže i u S4 Mini nasadil cenu trošku výš a aktuálně se tento model prodává za 11,5 tisíce korun. Více informací na www.mobilmania.cz